Dobrý den, dneska vám představím tu krásnou pilku, Akuprogram od společnosti STIL. Nikdy jsem nevěřil, že štil, nebo vůbec někdo bude dělat dobrý Akuprogram. Docela jsem se zmýlil, nebo možná leta. Leta ukázali, že prostě někdo to umět bude. No a kdo jiný než jednička, vůbec bych řekl ve světovým, ve světě, co se týče motorových pil, tak udělali tuhle ten Akuprogram. Takže MSA 200. Buďto jim můžete koupit v základní verzi, bez baterie, anebo v našem případě, že už tady mám e, dvě baterie AP300. Ta AP300 má jedna, má 7,2 Ah e, má baterii. Máte tady i ukazatel, ukazatel plnosti baterií. tady se podívejme. A s touhle AP300 já dokážu naprosto bez problémů řezat až 45 minut. Má to EC motor a ten EC motor vlastně využije zhruba o nějakých 50% až 70% víc výkonu než běžný motor. Takže pila vám zkrátka řeže, řeže, řeže a najednou se zastaví. Ale díky tomu, že to úplně vycucne, tak dokáže zhruba o 50 až 70% řezat déle než běžná pila. Tahle ta dvoustovka, tak to už je vlastně pod označením pro. To znamená, už tam má lithium-iontové články a jelikož je to pro, tak je to už pro profesionály. Takže s touhletou pilou už můžete vyloženě řezat profesionálně. No a teď jsem se tak jenom střihnul, jak se Češi směju. Ne, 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 ne. Určitě to není, prosím vás, někam tamhle na šumavu a řezat si tím takovýhle kmeny. Bavím se profí jako ořezávání třeba tesaři, jo, různě, kde prostě jste někde ve vejšce a potřebujete ořezávat. Nebo Konečky stromů, můžete využívat místo, dalo by se říct, jednoručky. Tak, tato pila má jednoduchý napínání řetězu. Povolíte, jednoduše bez klíčů, povolím si kryt, a tady si krásně napnu, nebo povolím řetízek. Jo, vidíte? Teď vám to ukážu, jak se napne. Tak, a napnu. Dotáhnete, a už můžete jít řezat. Tak, co se týče uchycení, tak baterka má dvě polohy. Takže takhle je jedna, kdy zmáčnu, nic se neděje, zasvaknu a vidíte řežete. Velice rychle se zastaví řetěz, je tam bezpečnostní prvek, kvůli tomu, aby opravdu předcházeli jsme nějakému neštěstí, že se vám něco stane. Já se to radši takhle povolím, abych nedopadl špatně. V přední části máte takhle nálevku na olej, Zase vidíte bez klíčů, velice jednoduše, dokonce je průhledná, takže přesně vidíte, kolik tam toho oleje je. Doporučuji používat štylácký olej, ty čerpadla to mají rozhodně radši než nějaký levný věty nebo biologický olej. Opravdu mají velmi dobrý kvalitní, kvalitní olej. Tady máme brzdu jako u běžný klasický pily. Pilu vám připravíme, naservisujeme. Pokud se vám cokoliv s ní něco stane, nebo budete chtít nějaký e, náhradní řetěz nebo e, pilník, všechno už seženete u nás. Jsme autorizovaný prodejci. Buď to vám pilu přivezeme k vám až domů, kde vám ji ukážeme, sestavíme a připravíme, anebo přijďte na náš krásný showroom v Praze. Já vám děkuji za zlínutí videa a dívejte se dál. Naschledanou.